Takže zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u další epizody ze hry F1 23 z kariéry Romana Staňka. Jak můžete vidět, tady máme menší pauzičku. Jo, výborně, další upgradey. Ok, mám tady event. Jo, jasně, zase tohle. Tohle je prostě nesmyslný, tohle vůbec. Jo, mám tady Gaslyho, ale Gaslyho bych tam dát mohl. Dáme tam Gaslyho. Jo, ten dává větší smysl. Ty Gasly je v pohodě, ok, co dál? Mám tam další upgradey, takže já se spíš počkám a ujistím se, že budou v pohodě. A jsou oba dva výborně. Ok, do čeho můžeme investovat? Do tohle ne, ale asi bychom potřebovali. Co tady? Můžeme investovat semka a do tohle budeme potřebovat taky investovat, ok. Tak asi teda tohle, motor. Tady jsme v pohodě, jo, tady jsme první, ok. Tady a jsme průměr, ale není potřeba investovat nějak víc teď, ale určitě tady hodíme tohle. Šasí a aerodynamika je náš největší problém, takže na to se teď bude soustředit. Každopádně nás teď čeká velká cena Itálie na okruhu Monza. No a můžete vidět, opět tady máme krásný slunečný závodní víkend, tentokrát kompletní. A tady i bez sprintu, teď myslím, že poslední pár závodů jsme měli sprintový víkendy, teď už máme teda klasický. No a myslím, že není potřeba nic čekat a můžeme jít rovnou na tréninky. Tréninky jsou za námi a můžete vidět, dostali jsme poměrně velké množství bodů, takže hned někam investujeme. Můžeme koupit tady aerodynamiku. A to bychom taky měli, motor ještě v pohodě, tady máme velký slavy, ale motor je v pohodě, to je zbytečný, ale aerodynamiku určitě vezmeme, tu budeme potřebovat a to taky uděláme. Každopádně, teď nás čeká kvalifikace. No, jak můžete vidět, máme tady první pokus v kvalifikaci, Bottas 1.18.8. No, jsem za ním, a Bottas je vlastně McLarenu, na to jsem zapomněl. Není to špatný se před Gaslym, který je teda můj tým, můj rival. Chce se říct můj kolega, ale to je trochu blbost. Je momentálně můj rival. A myslím, že zatím třetí umístění není vůbec špatný, ale to kolo určitě mohlo být lepší. Jsme v poslední pokusu v kvalifikaci a máme tady obrovské zlepšení, skoro půl sekundy. Teď nepokazí tu poslední zatáčku. Ale ještě jsme získali další čas, tak uvidíme, kam nás to posune. To je obrovské zlepšení podání Romana Staňka a na jaké budeme pozici. Je to nádherná šestá příčka. Tak to jsem nečekal, abych byl upřímný. Zajímavá kvalifikace. Qualifying complete, all that remains is the main event. We'll be live and uninterrupted for the Grand Prix tomorrow, so make sure you join us then. Leclerc až sedmý. Tak ten bude naprosto hromžit s tímto výsledkem, on je 4 desetiny pomalejší než Sainz. Tak to před fanoušky Tifosi určitě nechtěl předvést takovouhle bídnou kvalifikaci, každopádně nedá se nic dělat, bude muset zabojovat, ale to budeme bojovat i my, každopádně. Šestá příčka, netroufal jsem si, že bych byl takový vysoko. Monza v této hře je poměrně náročná, než bývala dřív, bych řekl. No a teď můžete vidět, překonali jsme Gaslyho. Docela výrazně. No a nás teď čeká hlavní závod. Welcome to the venue of evocative corner names like Parabolica, which was renamed in 2021 to Curva Alboreto in honor of Italian motorsport legend Michele Alboreto. It's a fitting tribute to him here at Monza ahead of the Italian Grand Prix.
Monza. Northeast of Milan, some of the most iconic turns in all of racing. The chicane at turn 1 and 2, the Variante Ascari at turns 8, 9 and 10, and the Parabolica to conclude things at turn 11. We are full throttle for 80% of the lap. It's time to take a look at our starting grid for today's race. World champion Max Verstappen starts from pole position. Sergio Perez lines up alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Sainz, Norris, Hamilton, Leclerc, Fernando Alonso, Oscar Piastri, Bottas, Gasly, Joe, Albon, Ricciardo, Stroll, Magnussen, Ocon, Hülkenberg, Tsunoda, and Logan Sargeant. Now it lights out just moments away. It's time to go down to the track. We welcome once again to the commentary box, Anthony Davidson. And how do you mentally prepare yourself for the rush of the opening lap? Well, the start of the race is always one of the most nerve-wracking parts. You have to hope that everyone is able to get off to a clean start. And this is possibly the trickiest part of the entire race. So many drivers in such a small space and finding your braking point into turn one as well. It's a testament to the driver's skill that there aren't more incidents. Okay, we've got that relief of having points on the board finally, so let's keep that form up and get another top 10 finish today, please. No, mohli jste vidět Logana Sargeanta startovat z poslední příčky. Opět další nevydařená kvalifikace a já si myslím, že dokonce sezóny už není další kontraktové vyjednávání, takže on to prostě bude muset jen přetrpět. Tým to bude muset přetrpět a já myslím, že na konci sezóny už ho ve formule neuvidíme, protože tyto výsledky jsou naprosto příšerné. A zrovna tady na Monze, kde vlastně nejdůležitější je motor a my máme úplně nejlepší motor ze všech týmů, takže jsem ho určitě čekal o nějaké aspoň pár pozic výš, protože startoval poslední zatím, co jeho týmový kolega je schopný bodovat v každém závodě, je opravdu příšerné pro Logana Sargeanta, tyto výsledky si nemůže dovolovat. Každopádně, teď teda nás čeká závod, takže strategie soft medium, já myslím, že by to tak mělo jít. Já si na tom jsou ostatní, jo, většina volí soft medium, ok. Myslím, že to ničemu nebude vadit, 9 kol na softech, 10 na mediumkách, jo. Já myslím, že to bude v pohodě. Okay, so everything looks good on the power unit cycles, so let's concentrate on bringing tires and brakes up to temperature. Jsme na konci formačního kola, blížíme se na naše stání na gridu. Trošičku zahřejeme zadní pneumatiky. Dobré, to bude stačit. Teď se důkladně postavit. Dobré. Možná příliš brzo, ale měl jsem zbytečně vysokou rychlost, takže jsem to nechtěl úplně riskovat, abych to nepřestřelil. No tady červené světla. Právě zasly. Jo, nechtěl jsem říct, že to nebyl ideální start, ale jako jsem nebyl tak špatný a Verstappen má docela tragický start. Perez se před ní okamžitě dostává, já to tady... Brzdil jsem pozdě, trochu jsem nečekal, že bude brzdit tak brzo. Úplně jsem nevěděl ten můj brzdný bod, takže jsem to tam bohužel poslal na vnitřek, ale pozice jsem vrátil zpět a díky bohu nedošlo k žádnému poškození. Každopádně se musíme bránit Leclercovi. Tady opatrně, už nechceme riskovat to stejné, co se stalo v první zatáčce. Ale Leclerc má obrovskou rychlost, opatrně na něho. Bude důležitý použít velké množství baterie a zkusit se přitáhnout zpátky jezdců Mercedesu. Tady se podíváme na opakovaný záběr startu. A Verstappen naprosto tragicky odstartoval. Staněk tentokrát relativně normálně, nebylo to nic ohromujícího. Každopádně tady můžete vidět, že ten brzdný bod úplně netrefil.
A bylo jen štěstí, že si nepoškodil vůz ani nikoho dalšího. A před námi, jestli Mercedesu bojují jasně, tak bude asi i Leclerc bojovat. Já si kryju vnitřek, ale nemůžu použít nic baterii, jinak se naprosto vyždímu. Brzdím později než Leclerc a pozici jsem si zatím uhlídal. Hamilton bojuje s Norrisem. A momentálně Norris zůstává před Hamiltonem. Hamilton opět na Norrise, Leclerc zatím zůstává za mnou. To by mohlo pomoct se přitáhnout desce Mercedesu. Nechci úplně předjíždět, protože vím, že by mě stejně za chvíli předjeli zpátky, ale pomůže mi to se ubránit Leclercovi. Teď Hamilton nemá ideální rychlost. Vyzkouším to na ně oba, možná, že by se mi to povedlo. Brzy pozdě, já jsem před nimi. To jsem upřímně nečekal, ale... Tak to byl bravurní předjížděcí manévr v podání Romana Staňka. A myslím, že to je jen otázka času, než jsem předjel zpátky. Každopádně jsem... I Hamilton se tam dostal skrz Norrise. To teda nevím, jak to mám prokouzl. No tady to bude jednoznačné, tady ani nemá cenu plýtvat baterii. Verstappen tam bojuje se Sainzem a přede mě jde Lewis Hamilton. No zatím jenom Lewis. Norris nemá prostora. Hamilton probrzdil pneumatiky. A zůstává před ním. A tady byla chyba, Hamilton útočí. Tady ho nechám jet, toto nemá cenu bojovat. Norris taky musel udělat nějakou chybu, protože se propadl. Ale vypadá to, že je i tak v DRSku a tady já opět si přebírám zpátky čtvrté místo. A Norris utočí na Hamiltona a vypadá to, že se před něho možná dostane. To by mohlo pomoct. No nejsou teď úplně blízko a Norris se dostává zpátky před Hamiltona. Takže páni teď není dostatečně blízko na to, aby mohl útočit na mě. A i Leclerc tam bojuje. No Norris se bude muset bránit Leclercovi a ten vypadá, že ho předjede taky. Přede mnou se taky bojuje. No to jsou obrovské souboje na Monze. Tohle vypadá spíš jak NASCAR než Formule 1. A já jsem zatím nabral nějaký ten čas a protože jestli za mnou nebudou moci využít DRSka, protože nejsou dosahu jedné sekundy. A tady můžete vidět, jak je na mě nalpený a opět útočí. No zavřel mě tam, myslím, že trošku zbytečně, tady mě ještě zablokoval. Já jsem tam nemohl víc brzdit už. Tady na ně utočím zpátky, ale upřímně se mi moc nechce, ale zase nechci zpomalovat. No ale toto místo bude moje. A pozor, je tam i Norris. A útočí na mě oba dva. Kam a teď půjde? Nepůjde, ani jednou stranou, no půjde. No tady to vzdám. Do tohohle boje se mi fakt i nechce. No ale bojí tam furt navzájem. Norris a Leclerc. A já aspoň budu tak schopný se jich udržet. Tady nemám místo kam útočit. Tady nemám místo, tady se budu muset zdát. Napal se do Leclerca. Ale vypadá to, že bez poškození. A útočí tam na mě. A Alonso, kde ten se tady vzal? Tak jeď. Ale jsi hňup teda. Ježišmarja, ten mě zpomalil. Tak to je blbec. Ten tady ale naprosto zbytečně zpomalil. Tak buď měl jet, nebo mě nechat. Bylo naprosto zbytečné poraní Alonza a teď útočí za zpátky, no. Nevím, ten se asi vůbec neponaučil. Ten zase nemá maximálku. A asi teď tady budu propadat. Tak to Alonso udělal naprosto nejhůř, jak mohl.
místo toho, aby prostě o to udělal chytře a pokusil se nás držet, tak bojoval v ty nejzbytečnější místa a bohužel zpátky na Norris a Leclerca už se nedotáhnu. Tady můžete vidět opakovaný záběr toho, jak jsem nechtěně vrazil do Leclerca, ale naštěstí se to obešlo bez poškození. A jsem teda se musel bránit Astonu. Tady ještě jednou pohled z onboard kamery. Brzo jsem a načekal jsem, že tam Leclerc tolik zpomalí. Nadzvednul jsem ho, ale naštěstí teda, jak jsem říkal, bez poškození. Tady jsem se musel bránit Alonsovi, který, jak jsem říkal, naprosto zbytečně tady útočil dobře. Do této zatáčky to dává smysl, ale myslím, že to měl záda rozhodně. Takovýhle špatný projetí zatáčky, to si měl rozmyslet dvakrát. Tady se ještě podíváme na pohled Alonza. Já jsem tady byl velmi pomalý díky tomu kontaktu a myslel jsem si, že si to aspoň trochu ubrání ten vnitřek, ale bohužel Alonzo byl rychlejší a no, tady trošku to prodriftoval kolem, ale tento nájezd byl naprosto příšerný. My míříme do boxu na konci tohoto kola, jak můžete vidět, jsme osamoceni, kolem nás nikdo není, tedy v rozmezí méně jak 2 sekundy a tedy míříme bezpečně do boxu, hlavně pozor na limiter, brzy brzdíme a je to v pohodě. Za náma máme rezervu, před námi taky, Verstappen to stihl, Leclerc byl zpomalen. Aspoň trochu tedy. Náš pistop je velmi rychlý. No a my krásně bez pomalení se vracíme na trať. Perez skončí! A to už jsem podruhé tuto sezónu, co si myslím, že odstupuje z technických důvodů. Tak to je obrovská smůla pro mexického jezdce. Ten vedl naprosto dominantním způsobem tento závod, zatímco Verstappen a Sainz bojovali o druhou pozici. No a ty teda možná Ferrari má šanci vyhrát na jejich domovské trati. Někde se něco stalo, žluté vlajky. Tam asi někdo vyletěl, ale teď jsme se dotáhli na tu skupinku před námi. Roman projevuje úžasné tempo, ztrácí Hamiltona a přibližoval jsem se Norrisovi. Každopádně teď vypadá to, že Verstappen byl schopný se oddělit od Lisu Ferrari. Tam nevím, co se stalo a teď můžeme zautočit i my. Tady bojuje Sainz Norris, protože Leclerc se dostal už před Sainze. To je naprosto fantastický comeback. Poranil Leclerca, který startoval 7. až. A my teď máme šanci útočit. Sainz a Norris pořád vedle sebe. Bývalí kolegové v McLarenu, já tady ustoupím, protože tady nemám místo. A musím si dát pozor, aby nás nedohnal Hamilton. Tady se podíváme na důvod, proč ta přední trojice tak zpomalila. A jak to byl Roman Staněk schopný se k ním dostat. A tady jsem si probrozdil a vyletěl mimo trať. Vrátil se relativně rychle, ale agresivně. Vrazil tam do Leclerca, vypadá to, že bez poškození, ale určitě je to stálo čas a můžete vidět, že jsem hned za nimi. A tady ostré souboje. Jsem nečekal, že tam pojedou tak pomalu. Nechtěl jsem tam úplně útočit, ale otevřelo se tam místo, tak jsem to trošku vyzkoušel a radši jsem to vzdal. Každopádně tady budu mít šanci přejít oba dva zároveň. Možná. Mám DRS, jenom jeden z nich bude mít. Wow! Rychlost 351, naprosto bleskovým tempem jsem je oba dva předjel a dostávám se na třetí místo. A tady jde Sainz přede mě. Jak jsem ho předtím objel, tak teď on objíždí mě a
Já možná zase přejdu zpátky na další rovince. Bacha na Norise, mám dostatek baterie, poslední dvě kola do cíle. Se dostáváme zpátky na třetí místo a Norris nás bude následovat. A dostává se na čtvrté. A ten nájezd nebyl nejlepší. Tady budou oba dva přede mě a tady nebudou používat ani tolik baterie. A radši se zařadím na místo, abych nespůsobil nějakou nehodu. No a Leclerc ho nepustí Norise. Leclerc to dělá chytře. Já Leclerca pustím, ale. Malé se to opět nedobrzdil. Naše pneumatiky už jsou naprosto zničené, ale boj přetrvává. Možná tady na Měšek. Měšku to tady jde přece jenom líp a dostávám se zpátky před Leclerca. Před Sainze. Tady poslední DRS zónu. Sainz bude opět útočit, má DRSko. Ale tady si pokryl vnitřek, tady nemá šanci. A vnitřek je můj. Takže by to nakonec bylo to třetí místo. Ještě mám baterii. Kousíček se nechám před cílovou čáru, ale tady nemají místo, kudy projet. Verstappen vyhrává, já používám baterii a Sainz je blízko, ale není dostatečně blízko a je to další pódium pro Romana Staňka. Fantastický výkon podání českého jezdce a na Monze opět září. Great use of the clear air today then and didn't allow anyone to exploit the slipstream behind them. What a great win here at Monza. Talk to me, Ant. What was it that set them apart from the competition today? I feel like consistency was probably the key today. There's being quick, and then there's being quick lap after lap after lap. If you can do that, you can capitalize on other people's errors without making many of your own. And that's an approach that can push you a long way up the field. The drivers are en route to the podium as we speak. What a fantastic win for the Red Bull team. They've performed exceptionally today, keeping us firmly on the edge of our seats throughout the entirety of the race. Congratulations to everyone at the team. Max Verstappen should be pleased with his performance, making gains at the top of the table. And now, let's take a look at the driver's standings. So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day? Max Verstappen seemed to just effortlessly weave through the other drivers today without a care in the world. He was definitely my driver of choice. It's time to check out the constructors' standings. No change in the top spot, but with today's points, their hold on the lead is getting weaker. Well, what an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who's joined us. And we'll see you for the next one. A můžete vidět, Roman si to naprosto užíval na pódiu a myslím, že naprosto zaslouženě opět zářil na Monze. Nesmím zapomenout, že předešlé sezóně ve Formuli 2 zde získal titul, takže určitě má dobré vzpomínky na Itálii, kde momentálně ve skutečnosti i žije. A můžete vidět, že jenom jedna a půl desetiny byl Staňek pomalejší než nejrychlejší kolo Verstappena. Sice tam to bylo hodně těsné. Můžete vidět, že tři jezdci bojovali o to nejrychlejší kolo. Nakonec to získal ale Verstappen, ale jen těsně. Ne, dva, pardon. Tady jsem špatně přečetl Leclercův čas. Takže Sainz a Verstappen měli velmi podobné časy. Každopádně Verstappen teda o pár tisíc je nejrychlejší. No a je to další povedený víkend v podání Romana Staňka. Tady můžete vidět ještě spodek tabulky. Logan Sargeant opět poslední. Albon předposlední, tak na to, jak se mu dařilo třeba na okruhu Silverstone, tak tady mu to nejelo vůbec. A to startoval 13, jako to nebyl úplně špatný výsledek.
Každopádně, já doufám, že se vám díl líbil, pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr, pokud se vám díl nelíbil, můžete dát dislike a zase uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar!